Svobodné rádio uvádí záznam soudního jednání proti Josefu Skálovi, Vladimíru Kapalovi, Juraji Václavíkovi a spolku Svobodné rádio ze dne 3.3.2023, třetí část, závěr, rozsudek. V hlavním líčení spisová značka 24.107.2022. Po přerušení hlavního líčení pokračujeme ve 14.57 a já tedy vyhlásím tento rozsudek jménem republiky. Obžalovaný za prvé Vladimír Kapal, narozený 23.3.1949 v Praze, trvalý bytem průhon 142.1 Brandýs nad Labem, Stará Boleslav. Za druhé Pohodor Josef Skála CSC, narozený 27.5.1952 v Praze, trvalý bytem Londýnská 537/16 Praha 2. Za třetí Ing. Juraj Václavík, narozený 23.1960 ve Slovenské republice, trvalý bytem okres třída Járy Cimrmana 480 Stará Huť. Za čtvrté právnická osoba spolek Svobodné rádio, IČ 046-39-855 se sídlem Zátiší 333 Braškov. Jsou vinni, že římská 1. Obžalovaný Vladimír Kapal, Pohodor Josef Skála CSC a Ing. Juraj Václavík. Dne 2.7.2020 v čase od 20.48 hodin se obžalovaný Kapal jako moderátor a jim pozvaní hosté obžalovaný Skála a obžalovaný Václavík vystupující pod pseudonymem Jiří Šifrin vyjadřovali v rámci v úzovkách diskusního formátu Studio Beta Svobodného rádia provozovaného na adrese www.svobodne-radio.com v závorce též varianta se svobodne-radio.cz obžalovaným spolkem Svobodné rádio IČO 046-39-855 jako rozhovoru vedeného prostřednictvím komunikačního programu Skype a veřejné internetové sítě obžalovaným Kapalem z přesně nezjištěného místa obžalovaným Skálou z místa jeho bydliště v Praze 2 a obžalovaným Václavíkem z místa jeho bydliště ve Staré Huti, kdy rozhovor byl obžalovaným Kapalem s vědomím ostatních obžalovaných živě vysílán a zvukový záznam o délce 1.46.35 uveřejněn jako trvale neomezeně dostupný na veřejné internetové síti na adrese Svobodného rádia v odkazu https://svobodneradio.com/2020/0702/studio/beta Josef Skála a Jiří Šifrin Katyň. V závorce též varianta svobodné se svobodne-radio.cz a na kanále Spolek Svobodné rádio v úzovkách umístěném na platformě YouTube DHBVL5VSQ0 pod názvem 2020-0702 Studio Beta Josef Skála a Jiří Šifrin Katyň. Přičemž v průběhu rozhovoru obžalovaní ve vzájemné shodě a podpoře opakovaně veřejně odmítali, relativizovali a zlehčovali výlučnou odpovědnost komunistického Sovětského svazu za tzv. Katyňský masakr, jeho samotnou podstatu, rozsah a průběh, včetně označení skutečného pachatele, způsob spáchání masakru, určení a počet obětí, uváděním nepravdivých, neúplných a zkreslených skutečností, mimo jiné s účelovými odkazy na údajné závěry a důkazy, které vytvořil a již použil Sovětský svaz a jiné subjekty a osoby v jeho zájmu k zatajování skutečné viny, povahy a rozsahu událostí před přiznáním odpovědnosti na nejvyšší politické úrovni Sovětským svazem a nástupnickou Ruskou federací v letech 1990, 1992 a 2010, přičemž tzv. Katyňský masakr je souhrnným označením pro válečný zločin jako sérii masových vražd převážně polských válečných zajatců v počtu více než 15 000 a dalších obětí spáchaných na více místech v první polovině roku 1940 na příkaz komunistického vedení organizovaně a cíleně Sovětským svazem, konkrétně příslušníky sovětské tajné služby NKVD, což je notoricky známou a jasně prokázanou historickou skutečností, přičemž zejména obžalovaný Kapal formálně v pozici moderátora uváděl, že vše je trošičku jinak, než se nám snaží v současné době namluvit. V poslední době se ohýbá a otáčí historie a je třeba s obžalovanými přiblížit, co se v Katyni stalo. Jak to tak vypadá, celý případ byl zkonstruován nacisty za podpory polské proti ruské vlády. Dokumenty o vině předané Sovětským svazem měly být vyrobeny dodatečně s datovými a faktografickými nesrovnalostmi. Šlo o uměle vytvořené falzum, místa vraždění označil za nesmyslná. Odhalení masakru a pozdější přiznání viny prohlásil za podvod, na kterém se podíleli Chruščov, Gorbačov a Jelcin jako pozdější představitelé Sovětského svazu a Ruska. Hovořil o údajných manipulacích s důkazy, dotazoval se ostatních obžalovaných,
zda takzvaný katyňský masakr byl nebo nebyl a zda byli vinni Sověti či Němci, následně při takání odpovědi obžalovaného Václavíka uvedl, že ani on si nedovede představit, že by byla viníkem sovětská strana. Obžalovaný Skála uváděl, že v kauze narazil na mnoho a mnoho rozporů a falsifikací v tom, jak se to podává. Označil katyňský masakr opakovaně za legendu, která se dnes má za jistou a garantovanou, ale vznikla v nacistickém propagandistickém aparátu. Rovněž exhumaci obětí zrovnaných hrobů v roce 1943 označil za údajnou. Legenda o existenci katyňského masakru měla žít pouze mezi silami na straně nacismu a u protisovětských uskupení. Pozdní přiznání viny Sovětským svazem a Ruskem označil za podvízení se západním politikům a brutální přepisování ruských dějin. Nalezené hromadné hroby měl za naaranžované nacistickým aparátem. Uváděl, že k masovým popravám v uvozovkách někde v lese v Sovětském svazu vůbec nedocházela. Zpochybňoval vysoký počet obětí a úřední nařízení poprav. Nepravdivě uváděl, že Evropský soud pro lidská práva tzv. Katyňský masakr nepotvrdil. Zpochybňoval oficiální přiznání viny za dehonestaci tehdejších představitelů Sovětského svazu. Pokud podle něj došlo k popravám polských důstojníků, mělo jít pouze o 3196 lidí souzených za antisemické pogromy, represi a vraždy sovětských válečných zajatců. V závěrečném zhodnocení uvedl, že sovětská bezpečnostní moc a vojenská moc popravy daného typu nikde a nikdy za války nedělala. Jde o čistě německou metodu, všechny důkazy o vině sovětské NKVD jsou v úzovkách na vodě a není jediný, který by nebyl významně zpochybněn, neli generálně zpochybněn. Obžalovaný Václavík hovořil o vlastním průzkumu bez bližšího určení se závěrem 3:1 později 10:1 pro vinu nacistického Německa, kdy doklady o zločinu vydané po přiznání sovětským svazem měly být jednou z klíčových záležitostí ideologické války proti Sovětského svazu. Zpochybňoval pravdivost přiznání viny Sovětským svazem a přidaných dokumentů, které podle něj měly pouze právně rozvrátit Sovětský svaz. Zpochybňoval vysoké počty pohřbených obětí a jejich původ. Mimo jiné tvrdil, že v hromadných hrobech se jednalo o mrtvoly svezené na místa Němci v závorce jejich oběti. Ke zhodnocení celé věci uvedl, že si nedovede představit, že by byla viníkem sovětská strana. Dále hrubě urážel polské oběti masakru za pomoci údajné citace z neurčené ruské knihy tím, že podle ní citovaně polští důstojníci v Katyňském lese dostali do zátylku německou kulku. Není to spravedlivé, ale ani sovětská kulka by nebyla ta správná, pouze polská kulka by pro ně byla tou nejvyšší spravedlností. Později zavraždění polští váleční zajetci se podle něj měli v zajeteckých táborech pouze scházet a pak se víceméně rozbíhat po místních tržištích, kde šmelili. Tedy veřejně popírali a zpochybňovali váleční zločin. Římská 2. Obžalovaný spolek Svobodné rádio. Prostřednictvím obžalovaného Kapala jako člena výboru, jako statutárního orgánu a partnera předsedkyně výboru Soni Zikmundové, který má navíc rozhodující trvalý vliv na řízení spolku a jeho mediální činnost jako naplňování jediného účelu, při které se jako hlavní osoba spolku a rádia též prezentuje, v rámci činnosti a v zájmu spolku nejdříve připravil téma a formát a pozval hosty, poté dne 2.7.2020 od 20.48 hodin vytvořil prostor a uskutečnil prostřednictvím obžalovaného Kapala jako moderátora z přesně nezjištěného místa v rámci uvozovka diskuzního formátu Studio Beta Svobodného rádia provozovaného spolkem na adrese www.svobodne.radio.com, též varianta se Svobodné rádio.cz rozhovor vedený prostřednictvím komunikačního programu Skype a veřejné internetové sítě s pozvanými hosty, obžalovaným Skálou z místa bydliště v Praze 2 a obžalovaným Václavíkem vystupujícím pod pseudonymem Jiří Šifrin z místa bydliště ve Staré Huti. Rozhovor s vědomím ostatních obžalovaných živě vysílal a zvukový záznam o délce 1.46.35 spolu s žádostí o finanční příspěvky posluchačů pro spolek a poděkování za ně uveřejnil jako trvalé neomezeně dostupný na veřejné internetové síti na své adrese Svobodného rádia v odkazu https://svobodneradio.com 20.07.02 Studio Beta Josef Skála a Jiří Šifrin Katyň, též varianta se Svobodné rádio.cz a na kanále v úzovce Spolek Svobodné rádio s umístěném na platformě YouTube DHBVL5BSQ0 pod názvem 2020.07.02 Studio Beta Josef Skála a Jiří Šifrin Katyň. Přičemž v průběhu rozhovoru obžalovaný Kapal, Skála a Václavík ve vzájemné shodě a podpoře opakovaně veřejně odmítali, relativizovali a zlehčovali výlučnou odpovědnost komunistického sovětského svazu za tzv. Katyňský masakr, jeho samotnou podstatu, rozsah a průběh všichni označení skutečného pachatele, způsob spáchání masakru určení a počet obětí uvedení nepravdivých, neúplných a zkreslených skutečností mimo jiné s účelovými odkazy na údajné závěry a důkazy, které vytvořil a již použil Sovětský svaz a jiné subjekty a osoby v jeho zájmu, zatajování skutečné viny, povahy a rozsahu událostí před přiznáním odpovědnosti za nejvyšší politické úrovni Sovětským svazem a nástupnickou Ruskou federací v letech 1990, 1992 a 2010,
Přičemž tzv. Katyňský masakr je souhrnným označením pro válečný zločin jako série masových vražd převážně polských válečných zajatců v počtu více než 15 000 a dalších obětí spáchaných na více místech v první polovině roku 1940 na příkaz komunistického vedení organizovaně a cíleně Sovětským svazem, konkrétně příslušníky sovětské tajné služby NKVD, což je notoricky známou jasně prokázanou historickou skutečností. Během vysílaného pořadu obžalovaný Kapal formálně v pozici moderátora uváděl, že vše je trošičku jinak, než se nám snaží v současné době namluvit. V poslední době se ohýbá, otáčí historie, třeba s obžalovanými přiblížit, co se v Katyni stalo. Jak to tak vypadá, celý případ byl zkonstruován nacisty za podpory polské protiruské vlády. Dokumenty o vině předané sovětským zlozem měly být vyrobeny dodatečně zatovými faktografickými nesrovnalostmi, šlo o uměle vytvořené falzum. Místa vraždění označil za nesmyslná. Odhalení masakru a pozdější přiznání viny prohlásil za podvod, na kterém se podíleli Chruščov, Gorbačov a Jelcin jako pozdější představitelé Sovětského svazu a Ruska. Hovořil o údajných manipulacích s důkazy, dotazoval se ostatních obžalovaných, zda tzv. Katyňský masakr byl nebo nebyl a zda byli vině Sověti či Němci. Následně v přitákání odpovědi obžalovaného Václavíka uvedl, že ani on si nedovede představit, že by byla viníkem sovětská strana. Tedy veřejně popíral a zpochybňoval válečný zločin, čímž spáchali obžalovaní Vladimír Kapal, Bohdor Josef Skála, CSC a Inkyuraj Václavík a Dřímská jedna přečin popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidy podle paragrafu 405 trestního zákoníku. Obžalovaná právnická osoba Spolek Svobodné rádio a Dřímská dvě přečin popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidy podle paragrafu 7 zákona číslo 418/2011 sbírky o trestní odpovědnosti právnických osob a řízení proti nim a podle paragrafu 405 trestního zákoníku. A odsuzují se. Obžalovaný Vladimír Kapal, Bohdor Josef Skála, CSC a Inkyuraj Václavík za přečin Adřímská 1 podle paragrafu 405 trestního zákoníku k trestu odnětí svobody v trvání 8 měsíců. Podle paragrafu 81 odstavec 1 paragrafu 82 odstavec 1 trestního zákoníku se výkon trestu odkládá na zkušební dobu 5 let. Obžalovaný Spolek Svobodné rádio za přečin Adřímská 2 podle paragrafu 405 trestního zákoníku a paragrafu 23 zákona číslo 418/2011 sbírky o trestní odpovědnosti právnických osob a řízení proti nim, k trestu uveřejnění rozsudku v rozsahu výrokové části s velikostí a typem písma odpovídajícími písemnému vyhotovení rozsudku prostřednictvím veřejné internetové sítě na adrese internetového rádia Svobodné rádio www.svobodne-radio.com ve lhutě 30 dní od právní moci rozsudku na dobu nejméně 90 dní. Takže tolik. Tak, takže žádné projevy veřejnosti, prosím. Jste pořád v projednání hlavního líčení. S ohledem na to, já poprosím o klid. Moje odůvodnění nebude dlouhé, stejně nepředpokládám, že v tomto stupni bude řízení skončeno. Předpokládám, že obžalovaní zřejmě s názorem soudu souhlasit nebudou. Takže jenom bych uvedl stručně, protože právních výkladů jsme tady zažili dost, byly sice působivé, chápu se v prezentaci, ale teď už teda pouze stručně. Když to tak vemu, to, co tady proběhlo před soudem, chtěl bych říct, že ani ta činnost obžalovaných, ani jejich obhajoba není v oblasti popírání válečných zločinů, zločinů proti lidskosti, holokaustu a tak dále, nic nového. Bránili se naprosto stejně, jako se naprosto tradičně brání osoby, které překročí hranici toho, co je a co není ještě přípustné v rámci svobody projevu. To znamená, když se mám vyjádřit k dokazování, a tady odpovídám na otázku, proč nebyl předvolán znalec, proč nebyl proveden znalecký posudek. My jsme neprováděli důkazy, které byly k tomu, co se stalo v Katyni, protože soud Katyni pokládá za jasně prokázanou historickou skutečnost a tuto skutečnost a její parametry neprokazoval. Stejně, jako by neprokazoval v případě popírání, ku příkladu Osvětimi, že existovalo něco jako Osvětim. Takže tomuto dokazování se soud i při upomínání obžalovaných na tento náhled bránil a vlastně Katyň, jakožto události, ke kterým došlo na začátku druhé světové války, nebyla předmětem
dokazování, jak říkám, jedná se podle soudu o jasně prokázanou historickou skutečnost s úkolem soudu. Není rozhodovat o historické pravdě a není pravda, že by se v trestním řízení muselo prokazovat cokoliv, co je obecně známou skutečností, co je nepopiratelnou historickou skutečností vyplývající z poznatku vědy. K tomu také byly přečteny ty články, že je naprosto veřejně známé, co byla Katyň, že se jednalo o komunistický zločin na území, vlastně, které obsadili, nebo respektive na polských zajacích, které při obsazování Polska Sovětský svaz zaujmul. Takže to, co nás zajímalo v rámci dokazování, bylo, co zaznělo v diskuzi. Tam bylo naprosto jasné, a tady souhlasím s hodnocením těch expertních stanovisek, které jsme tady četli, to nebyla žádná diskuze, to bylo naprostá propagandistická exhibice za hranicí zákona, která od začátku dokonce směřovala pouze k jednomu, aby nějakého posluchače, kteří bude mít tu smůlu, že si tu relaci zapne, tak přesvědčila o tom, že v podstatě v Katyni se ani tak moc nestalo, a pokud stalo, tak za to všechno můžou Němci, protože Sovětský svaz přece v rámci druhé světové války ani nikdy jiné žádné válečné zločiny nespáchal. Musím k tomu říct, myslím si, že nikde na světě, ani v České republice, by si to nikdo nedovolil, pokud by se jednalo o zločiny Němců, pokud by se jednalo o Osvětim, pokud by se jednalo o holokaust. Tady bohužel podle mě přetrvává nadále určitá taková špatná, nesprávná každopádně představa v tom, že komunistické a nacistické zločiny nejsou to samé, že ty komunistické zločiny jsou takové asi nějaké lepší. Není to pravda, zákon proti tomu, takový rozdíl tedy absolutně nezná. Takže ta diskuze, musí dělat každý z toho, co slyšel, z toho, co tady zaznělo v těch posudcích, nebyla rozhodně žádnou diskuzí, ale musím říct, že je to standardní věc, kterou se každý popírač hájí, že on přece nechtěl nic popírat. On pouze umožňoval diskuzi, aby si všichni diskutovali nad tématem, jestli ten válečný zločin byl nebo nebyl, kolik tam bylo obětí a tak dále. Já uvádím, tato diskuze je nad rámec nebo za hranicí zákona. Co se týče nebezpečí, tady bylo řečeno bagatelizace, vlastně se nic nestalo, nikomu to nevadí, Sovětský svaz, Německo už mají na sebe špínu. Není to pravda. To nebezpečí je právě v tom, že v současné době se informace velice zůsta čerpají z internetu, dokonce ta mladší generace skoro nic jak internet nevidí, a tady vlastně skutečně někdo, kdo si to poslechl, mohl být naprosto zmaten tím, co tam slyšel, jakou snůšku nesmyslů a poloprav tam slyšel, a odcházel s tím, že Poláků, kteří zahynuli v Katyni, nebylo tolik a spáchalo to nacistické Německo. Co se týče společenské škodlivosti, ta společenská škodlivost je definovaná i v rámci komentářů v paragrafu 405. Je to prostě zamezení snah o rehabilitaci komunistické ideologie, popírání či zpochybňování komunistických zločinů, což je neoddělitelnou součást protidemokraticky motivovaného politického názoru, takzvaného stalinistického křídla komunismu, což je ideologie, která už od počátku a nadále směřuje proti základním zásadám demokratického právního státu, a je proto třeba bránit nebezpečí jejího návratu. Toto zpochybňování zločinů komunismu je jenom jedna ze složek toho celkového názoru, který hrubě směřuje proti demokratickému právnímu státu. Proto, stejně jako u neonacismu, nacistického popírání, genocidy a tak dále, je trestní. Co se týče zase další věc, kterou popírači, skoro každý to neopomene říct, ochrana svobody projevu, zkoumání, všichni jsou jenom vědci, zkoumají, co to vlastně bylo. Tam bych chtěl říct, že opět, na to je judikatura, to má pan doktor Bruna pravdu, nebo pan profesor Bruna, spoustu judikatury, jak u nás, tak na Evropského soudu pro lidská práva. A tam se zcela jasně říká, že ochrana podle článku 10 té úmluvy nespadá na projevy ospravedlňující násilí, a naopak, pokud by takové projevy vlastně byly povoleny, tak by to zase naráželo na článek 8, jakožto respektování soukromého života těch obětí, respektive jejich rodinných příslušníků, jejich pozůstalých. Zde je to kolektivní vědomí katyňského masakru. Takže takovéto bránění se Evropskou úmluvou lidským právy a tak dále je naprosto liché, a i v naší judikatuře je naprosto jasně řečeno,
že trestní postih takových projevů je nezbytně nutný v demokratické společnosti tehdy, pokud budou mimo jiné obsahovat buď to výzvy k násilí, tady dejme tomu ne, či k popírání, zpochybňování, schvalování nebo ospravedlňování zločinů proti lidskosti spáchaných v minulosti. Slovnávají například osvětimskou lež. Říkám, toto je zcela to samé, jako kdyby se popírala nebo zpochybňovala osvětimská lež. Co se týče té právní kvalifikace, tak popírání podle soudu ten válečný zločin je definován skutkem, definován pachatelem, definován obětí. Zde naprosto markantně ze strany obžalovaných docházelo k popření pachatele. Pachatel byl stavěn jako nevinen, což je na újmu obětí satisfakce vůči skutečnému pachateli. Jakmile je popřen jeden z těchto základních prvků činu, základní prvek viny, podle soudu se jedná o popírání. Navíc tam bylo zcela jednoznačné zpochybňování, kdy byly zpochybňovány nejen důkazy, ale počet obětí. Dokonce pan inženýr Václavík se dokonce pustil do zpochybňování kvality těch obětí, jako by si to, když to řeknu v úvozovkách, zasloužili, protože přece se nechali zajmout na rozdíl od komsomolců, kteří chodili na taran. Takže tady v tom smyslu si myslím, že obě ty definice se nevylučují, mohly nastat současně a tady nastaly. Co se týče toho spolku, spolek dal prostor, medializoval, navíc pan Kapal aktivně vystupoval během té diskuze, je to osoba bytostně spjatá s tím spolkem a s jeho vysíláním, stejně jako to stanoví zákon o trestní odpovědnosti právnických osob. Že se internet řadí na seznam veřejných prostředků, to je naprosto nepochybné. Co se týče trestu, zásadní věc, kterou soud každopádně musel zohledňovat, jsou pachatelé, respektive obžalovaní, bezúhonní, a to jak fyzické osoby, tak právnická osoba. Tudíž byl ukládán trest při spodní hranici trestní sazby, a to trest podmíněný. Zároveň ale soud vzal v úvahu závažnost té trestné činnosti, to znamená její veřejnost, dalo by se říct takové skrytí záměrné toho, jak vlastně hodlají na posluchače působit, kdy internet má velice široký dosah. Dále to bylo ještě zdůrazněno ten možný účinek tím, že se prezentovali obžalovaní, jeden byl vlastně ředitelem rádia nebo komentátorem nebo moderoval, další se prezentoval jako odborník, jakožto historik, a další jako autor, když to tak řeknu, výtečné knihy. Takže z tohoto důvodu ta závažnost byla značná. No a u zkušební doby, tam mi naprosto není žádná sebereflexe, obžalovaní si absolutně neuvědomují, že by udělali něco špatně. Z toho důvodu podle soudu bude třeba po delší dobu sledovat, zda budou vést řádný život. Je tam značné nebezpečí recidivy. Proto byla stanovena maximální zkušební doba 5 let. Navíc velice výchovné u spolku bude, pokud ten rozsudek uveřejní na svých stránkách, aby třeba svým posluchačům a sympatizantům ukázal, že bylo něco špatně, i když si to možná nemyslí. Takže tolik asi k odůvodnění proti rozsudku. Lze podat odvolání do 8 dnů ode dne doručení písemného vyhotovení k Městskému soudu v Praze. Prostřednictvím soudu zdejšího podat odvolání je možno i hned do protokolu, nebo je možno se právo odvolání vzdát, či si ponechat lhůtu. Takže obžalovaní. Pane předsedo, zcela pochopitelně za obžalovaného pana Kapala i za svobodné rádio podávám odvolání přímo do protokolu, a to je proti mně, tak proti rozhodnutí. Mm-hmm. Pan docent Bruna. Pane předsedo, ať si to řekne klient, prosím. Samozřejmě, když se odvoláváme. Dobře. Tak. Dáváme odvolání do výroku o vině. Takže odvolání míří od obžalovaných fyzických osob všech tří. Jo, vy jste vlastně už se vyjádřil i za spolek. Takže, za 4 obžalované. Zeptám se paní státní zástupkyně. Ponecháte si lhůtu. Takže to je z dnešního hlavního líčení vše. Končím hlavní líčení. 15.21. Můžete odejít. Politický proces.
A co tomu říkáte tedy? A ten trest, jak ho hodnotíte? Myslím, že normálně bych já 5 let nemohl otevřít ústa. Nevadí vám to jako novinářům? Myslete na zadní kolečka. Myslete na zadní kolečka. Ještě za panem Rakušanem natáče. A udělejte hodinové podání. S symbolama bandery a SS znaků. To vám nevadí. Na to nemáte inteligenci nebo vzdělání. Pojďte trestní oznámení, až to bude u soudu. Vy jste to neviděl. Vy jste z toho dělali trestní oznámení. Ale jaký máte charakter za mrzkej groší, jak byl až tam vystrčil, děláte cokoliv, vidíte. Já nevím, jestli si říkáte, že to je prostá lež. Já jsem občan České republiky. Je fakt odporný, že to je Česká televize. Jednostranná pravda, že to je Česká televize. Nezlobte se na mě, ale lidi, to, co se tady děje. Já to